Dámy a pánové, vítám vás na sváteční události, protože už se nám ta celá série typ Sport mistrovství České republiky začíná opravdu přibližovat. Open kvalifikace skončily a možná pro někoho skončili i velkým překvapením. Jenže k tomu, aby jsme se mohli dostat do další části turné, tak si potřebujeme nalosovat do kvalifikace týmy, které postoupily soupen logicky a týmy, které na základě předchozích výkonů v rámci moče budování dostali přímý invite. Tím pádem tady máme dva koše, a ze kterých si to nalosujeme. Po mé levici bude koš s týmy, které mají ten invite přímý, kterými začneme a pak samozřejmě týmy, které postoupily. Možná se k některým těm soupiskám dostaneme, ale myslím si, že se máte na co těšit. Nebudu to zbytečně prodlužovat, všichni jsme tady od losu, takže já poprosím moji krásnou hostesku, aby zamíchala tady pěkně týmy. A vylosujeme hnedka prvního do skupiny A, to znamená hned do toho prvního úvodního zápasu, a tím jsou hráči týmu Universe. Možná pro někoho překvapení, v jaké sestavě nastoupí, ale. Myslím si, že se máte na co těšit. No a tak nebudeme zbytečně otálet, nalosujeme jim rovnou soupeře. Říkal jsem si dneska, že to tady vezmeme hezky pěkně po pořadě. No a tak do skupiny a do prvního úvodního duelu je vyzvou hráči Andromedy. První duel, který tak odstartuje celé vlastně mistrovství České republiky zastávky Winter v rámci klus kvalifikace, tak máme daný. Pardon, málem jsem zapomněl, že se musíme přesunout do koše číslo 2. No a tím pádem, tedy pardon, do koše číslo 1, ale do druhého zápasu. A tady vylosuju. Tady vylosuju. A já už tam vidím tým Erines. Tak to máme druhý zápas. No a kdo vyzve tým Erines? Bude to Esuba, které se podařilo postoupit až z té poslední kvalifikace na vrátilec, na tady na tu naší sérii. No, je nešikovná, dneska jí to nějak nejde míchat. Budou to LAN Party Hotel. Možná vůbec největší překvapení v celé kvalifikaci, protože je to tým, který se kvalifikoval se streamerem, s Cozem Marvem. Velmi emotivní vyjádření na to můžete si to pustit. Ale uvidíme tady i zástupce já už si troufám říct z toho opravdu pořádného Old School CSK, ale myslím si, že se máme na co těšit, protože vypadá to, že to berou vážně a vypadá to, že se chtějí ukázat na naší scéně i v nějakém větším měřítku. Pojďme ale do skupiny B, to jsou ty druhé zápasy, tam bude jako první Cines Academy celek, který se už dlouhodobu prezentuje velmi solidními výkony a který umí překvapit. Nechybělo málo a Loni by se kvalifikovali na mistrovství České republiky. Kdo jim bude stát v cestě, aby se kvalifikovali, aby se dostali dál do main eventu? Budou to... A, ah, budou to, já se nebudu vás říct, mé oblíbenci, mý oblíbenci. Bude to tým Brut, který vyzve Akademku Sinners... Říkám mý oblíbenci asi z jednoho prostého důvodu. Je to sestava, která už je tady opravdu strašně dlouho a která, dejme tomu, má šance bojovat o ty přední příčky, ale zatím tomu něco chybí. No a tak nebudu dělat, že tady něco míchám, protože koše jsou prázdné. Už tam zbývá totiž poslední dvojce. No a tak Enterprise, kteří ale také nastupují v rámci své akademisekce, tím pádem Enterprise Genesis, protože jejich hlavní sestava tak je Polska. A vzhledem k tomu, že to pravidla neumožňují, no tak musí nastoupit se svojí akademické sekcí. No a tak poslední týmem, jak už jsem zmiňoval, je to Esuba. Na vrátilec, nebudu se bát říct, na counter-strikeovou scénu, teď o ní chvíli nebylo slyšet a nakonec se podařilo kvalifikovat. Neměli to úplně jednoduché, ty open kvalifikace kolikrát končili ve finále proti Zurisovi, párkrát ztroskotali, ale nakonec se přece jen v té úplně poslední podařilo postoupit. Krásné skupiny nám tady vznikly. Myslím si, že se máme na co těšit. A kdybych si tady měl vybrat jeden tým, na který se těším úplně nejvíc osobně, tak se přiznám, že to budou asi LAN party. Organizace, která je u mě díky Rainbow Six Siege v srdíčku, to je ještě o to speciálnější, když je tam příběh Marva a tak možná tým, který byste mohli sledovat. Ale to vám samozřejmě do toho nebudu kecat. Vyberte si váš oblíbený tým, ale hlavně nezapomeňte, že už příští týden začínáme. Team Sport mistrovství České republiky Winter je tady. A vy tak nezapomeňte sledovat na Twitchi a nebo pak samozřejmě v průběhu celého turné se můžete stavit do arény a na výsledný LAN event, který nás čeká v půlce března. Mějte se krásně, tohle by z toho losu bylo všechno. Já si myslím, že to nemá cenu kecávat. A doufám, že se uvidíme hned ten příští týden.